Ministerstvo školství přidělilo školám finanční prostředky na digitální učební pomůcky a na prevenci digitální propasti. Přednostně tyto finanční prostředky získaly ty školy, které v roce 2022 deklarovaly výuku podle nových, revidovaných rámcových vzdělávacích programů. Pojďme se inspirovat, jaké pokročilé digitální učební pomůcky využívají na tomto gymnáziu. Tady krásně teďka vidíte postavy, jak jsou teplé. Vidíme tady celou vlastně tu škálu, odkud kam je teplota těch předmětů. A vidíte, že vlastně třeba postavy, které jsou dál, tak už se nám jeví, jako by byly chladnější, protože proč myslíte? Já bych odhadnul, že to bude tím, že ty postavy, které vidíme v té kameře, jsou dál od té kamery a ten vzduch, který je mezi nimi a tou kamerou, má průměrnou teplotu nižší než ty postavy a proto se ty postavy jeví chladnější. Inovace ve vzdělávání v kontextu digitalizace. Jak na ně? Paní ředitelko, co byste doporučila školám, jak mají začít? Tak na prvním místě bych doporučila nebát se. Je celá řada možností, kde si říct o pomoc, o podporu, kde se inspirovat. Jedna z možností je například i u nás. A co je potřeba? Na prvním místě je potřeba vzdělaného učitele, který se nebojí experimentů a něčeho nového. A potom je potřeba se dovybavit. A právě to znamená docela přemýšlet, plánovat, jak jste to dělali. Získali jste finanční prostředky a jak jste si poradili? Tak na prvním místě je dobré stanovit si nějakou myšlenku a vizi. My jsme dlouhodobě směřovali svoje úsilí do oblasti robotiky a ty další prostředky jsme se rozhodli, že budeme investovat také do pomůcek, které nám umožní digitalizovat výuku přírodních věd. Takže teď držíme takové dva hlavní proudy. Nová informatika se dá zavést i v celé řadě předmětů a my se teď podíváme, jak se s ní můžeme setkat ve výuce chemie. Teď poprosíme Sašu, který zahájí pokus a budeme sledovat, jak můžeme pomocí digitálních čidel, teploměru a čidla na měření hladiny kyslíku sledovat některé veličiny a jejich změny přímo v počítači. Takže už si to nemusíme zapisovat manuálně do sešitu, ale udělá to za nás nějaká další chytrá technika. Takže Sašo, opatrně. Když opět přidáme peroxid, tak vidíme, že špejle se zapálila a vidíme, že v atmosféře kyslíku hoří mnohem intenzivněji. My ve škole používáme digitální čidla. Většina z toho jsou běžné a cenově dobře dostupné výrobky. Tady například vidíme jednoduchý teploměr. V nižších třídách žáci pracují s obyčejným teploměrem, ale postupně si ukazují, že i měření teploty se dá provádět digitálním zařízením. Jsou k dispozici jednoduchá čidla, například čidlo kyslíku, se kterým se dá běžně pracovat v hodinách chemie, biologie, ale na nižších stupni i v přírodopisu, nebo čidlo na měření pH. Sonda, kdy se napřed žáci naučí pracovat s jednoduchými pomůckami typu pH papírků a potom přecházejí ke složitějším pomůckám. Řekněte mi, jak jste nákupy realizovali? Tak, nákupy realizujeme v souladu s potřebnými právními a jinými podmínkami, to znamená tam, kde to třeba respektujeme samozřejmě zákon o zadávání veřejných zakázek. Nakupujeme od certifikovaných dodavatelů. U těch čidel pro přírodní vědy je ta situace do jisté míry specifická, protože těch výrobců zase není tolik, takže taky je dobré ale zvolit si jednu modelovou řadu a té se potom držet. Všechna tato čidla se dají využít jak v chemii, tak ve fyzice, v biologii, v přírodopise, ale i v některých dalších oborech a předmětech, protože například čidlo na koncentraci oxidu uhličitého běžně můžeme využít k takovému jednoduchému změření, jak se nám mění hladina během hodiny, když nevětráme. V dalším pokusu využijeme ještě některé další pomůcky. Vidíme tady elektromagnetickou míchačku a Týnka nám řekne, co použijeme tentokrát za čidlo. No, nyní použijeme čidlo v podobě pH metru. Při běžné titraci je pro nás důležitý bod ekvivalence, který se projeví barevnou změnou, ale dostaneme mnohem přesnější měření při použití takového čidla, jako používáme nyní. Výborně.
Tak, dneska si ve výtvarce ukážeme nový digitální šicí vyšívací stroj. Budeme k tomu používat Inkscape, tedy Adam si už připravil dneska logo našeho Gimplu. Je to program pro vektorovou grafiku. Tady nám běží simulace, jak poběží ta výšivka. Tady ten soubor potom můžeme nahrát na flešku, odkud si to už přečte ten vyšívací stroj. Tak vidíme, že tady už máme data a teď už můžeme začít vyšívat. Já třeba jako vyšívám, ale kdybych měla tenhle ten stroj, tak to nemusím vyšívat už asi půl roku, třikrát se u toho píchnout do prstu, ale mohla bych si prostě ty věci vyrobit sama, což pro mě třeba jako je fakt velká věc mít ty věci, které si sama navrhnu. Takhle potom bude vypadat výsledek loga, které jsme začali vyšívat. Tady ho vidíme už hotové. Vyšití loga trvalo pouze asi 10 minut. U nás ve škole máme nový digitální řezací plotr. Můžeme ho využívat například ve výtvarné výchově, v informatice nebo potom i v nepovinných předmětech, různých seminářích. Měli jsme tady třeba studentskou firmu. Řezací plotr můžete využívat na vyřezávání anebo na kreslení. Sám má v sobě nahranou databázi různých vzorů, různých návrhů, takže dá se to rovnou využít, nemusíte k tomu nic umět. Každopádně, když máte své nápady, využijete k tomu program pro vektorovou grafiku, například Inkscape. Tohle je digitální mikroskop. Od běžného mikroskopu se liší tím, že funguje spíš jako lupa. Můžeme se na něm vyfotit fotografie nebo zaznamenat různá videa. A ty si pak můžeme přehrávat, poslat si je třeba na mail nebo si je přehrát během hodiny a tak. Pro digitalizaci i pro práci s běžným mikroskopem, kde potřebujeme větší zvětšení, než nám poskytují ty digitální mikroskopy, které fungují spíše jako lupy, tak jde použít nástavec, kameru, kterou nasadíme místo okuláru a opět propojení do notebooku, kdy můžeme získat digitální obraz. Veliku, co ty tady pozoruješ? Tak já tady pozoruju krásno očko. Můžeme teda tady tímhletím to posunout. Dalo by se tedy říci, že digitální technologie lze využívat napříč vzdělávacími oblastmi a mohla byste říct nějakou digitální učební pomůcku, která vás obzvláště potěšila? Nemám žádnou oblíbenou digitální pomůcku, těší mě všechny pomůcky v podstatě a nejvíce mě na tom těší, když vidím rozjařené žáky, kteří s nimi pracují. Líbí se mi na tom to, že žáci jsou překvapení, že i ve škole vlastně mohou potkat stroje nebo přístroje, zařízení, které znají pouze z běžného života a jsou nadšení, že je mohou využít i pro své účely, pro své koníčky. A co byste školám naopak nedoporučila? To se nedá říct, protože každá škola je jiná a má specifické prostředí a má specifické učitele. Takže je potřeba, aby škola se zaměřila na vybavení podle toho, aby ti učitelé s tím dokázali pracovat. Co byste doporučila školám, aby se nestalo, že pořídí nové, velmi zajímavé digitální učební technologie, ale za nějakou chvíli se okoukají a zůstanou ve skříni? To se samozřejmě může stát, také některé z těch pomůcek jsou určeny jenom pro určitou oblast učiva, to znamená využijí se nárazově nebo v krátkém čase. A tady bych rozhodně doporučila školám, aby se poohlédli ve svém okolí a pokusili se navázat nějaká partnerství, tak, aby si potom mohli pomůcky nakoupit v nějaké kooperaci a půjčovat si je. Co byste ještě jednou vznesla do budoucnosti našeho vzdělávání a jak by ty školy měly postupovat, aby se nebály těch změn? Musíme pracovat s tím, že pro naše žáky už jsou to běžné věci a s digitálními technologiemi se setkávají už opravdu v útlém věku. To znamená, není to pro ně překvapivá věc, je to pro ně přirozená věc a nám by mělo jít v prvé řadě o to, abychom je naučili účelně je využít. Halo, halo, halo! Věřím, že jste se inspirovali pokročilými digitálními učebními pomůckami, které využívají na tomto gymnáziu. A že pořizování dalších digitálních technologií bude pro vás o to větší radostí.